Ahoj děti, podíváme se společně na novou učebnici Matýskova matematika, první díl počítání do pěti, aktualizované vydání 2018. Pustíme se hnedka do první stránky, která je označena prázdným kruhem tady nahoře. Takže pokud máte tu učebnici matýskové matematiky, tak si otevřete stránku označenou prázdný kruh a já mezi tím tu stránku takhle otevřu také. No a budeme přemýšlet o tom, co tady máme na té stránce dělat. Kde pak se to asi dozvíme? tady v zadání toho cvičení. Ale je to takové maličké, tak já to trochu zvětším. Tak. No a podíváme se do toho zadání. Zadání prvního cvičení. Co tady vidím? Vidím tady pusinku a vidím tady ještě ruku a tam jsou nějaké vstyčené prsty. Co to asi znamená? Tady matísek. Ty stejné symboly, piktogramy, drží v ruce, takže to znamená, asi, že mi to chce vysvětlit. Kde pak mi to ten Matýsek vysvětlí? Možná, že tady na tom obrázku, tak pusinka, to znamená, že někdo mluví, a tady na tom obrázku opravdu Matýsek mluví. Co říká, je tady v téhle bublině, a jsou tam balónky. A když se podívám na jeho ruku, tak tady vidím jeden druhý styčený prst a Tady jsou ty balonky také dva, což by vlastně znamenalo aha, vysvětlení těch styčených prstů na ručičce. To znamená počítej, říkej, povídej, co vidíš na obrázku a počítej to. Takže Matýsek vidí dva balonky a říká, vidím dva balonky, paráda. Takže jsme to pochopili a jdeme se podívat do toho obrázku. Tak... A budeme povídat, co tam vidíme a budeme ty osoby nebo předměty počítat. Tak Matýsek už nám spočítal balonky, co by se tady dalo ještě počítat. Hele, tady nahoře je kočka. Tak kolik je jich? Jedna. Takže je tady jedna kočka. Co se dá ještě počítat? Vidím tady, tady ty listy. Kolik jich je? Jeden, dva, tři, čtyři. Čtyři listy. Tady jsou další listy. Tamhle ten není celý, ale jsou také čtyři. Tak. Co ještě bych mohl? Poraďte mi, děti, že bych měl počítat dobře, kolik jich je. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, šest dětí. A víte co? Já už teďka skončím, a vy někomu, koho máte u sebe, paní učitelku nebo rodiče, sourozence, ukazujte na obrázku osoby nebo předměty a říkejte jim, kolik jich na obrázku je. Jo? Tak se do toho puste.